Jak to myslíš, Charlie? Na co se ptáš? No, ty si můžeš vyrobit lepší ty flašky, to je pravda, jako, ale tak zatím... Normální židli mám, počítačovou, nevím. Podle mě to je ta samá, co je populární v Čechách, akorát se jmenuje jinak, tady ta se jmenuje Arozy, ale je to ta klasická česká, co používají všichni, je to úplně stejný, akorát je to jiná značka. Počkej tady. Tak teď vyrobíme měděnej drát. Jo, to je super, Pietro, jo, lidi určitě objednávejte ty merče. Ať máme pocit, že se vyplatilo to zakládat. Detektor minerálu mám. OK. OK, to je super, tak jdem hledat, jo.